Jmenuji se dva v jednom. To znamená, my spojíme vždy dva umělce. To znamená, jak vidíte párkrát, když jste to budu hrát, o Igora je veliký zájem. To je to, že vlastně ani za úkol, jako ta dvojice mluvit jako jeden člověk. Ale nějak vycítit, co se má říct, no. Až najednou to všichni chápou. A my se jenom musíme dohodnout, jaké dvě postavy se potkají, o čem si budou povídat. Pojďte, a teď to se naházejte, nestyďte se. Tak je, co? God, co dál? Kavouci? O tom, jako o čem? O čem si povídají, no vlastně nějaký téma. To se vás zajímá. Jako profese. Adam a Eva. Profese, ano. To možná nějaký eskortní servis, Adam a Eva, co? A nějakou profesi ještě znáte někdo tady? Ranař? Hrobař a hrobaster. Tak dva hrobaři možná tak nahozeno, ještě máme nějakou jinou profesi? Ne, on to neslyší dobře. Zvukař a hrobař, dobře. Popeláři si povídají, myslíte? Že dáme Popeláři si povídají o svých jako snech, o životě, jak se dostali ke své profesi.